Dream sektory. Jsi hezká, máma říkala, že ty to mám říct. Jo, co jste okamžitě povedl, ty se okamžitě, takže Já jsem od malička chtěla hrát. Káčoveš do nebe. Kapitola první. Autenticita. Náboženstvo je kokainový smrt. Já mám taky očividný problém. A když nebudete odčervovat, tak vám chcípne půlka. Frankie, you would never follow the way, so it rained full of pain, people of grey. You would never lose the smile. Ty budeš psát. Šiel za vzdialeným cieľom, šiel, kráčal pláňou bielou, šiel, v nelútostných búrkach, šiel, hľadať ten svoj Boh. Kde jsi celý den byl? Vypadáš děsně. Co? Ale jo, je. Proto mají primitivní lidé velmi vyvinutý smysl pro oslavu. Pořádná dávka halucinogenních rostlin, 3 bubínky a je to.